Naším dnešním hostem ve Face to Face je nováček Reigo, který ho určitě znáte podle jeho muziky, možná, že o něm ještě nevíte všechno možný, takže dáme se jako malinký dotazníček. To znělo lehce hrozivě. Kolik ti je let? 24. Co jsi vystudoval? Teďkon zatím ještě... Ano. Já jsem si vzpomněl teďkon, že mám prakticky před dokončením bakalářky, takže jako vystudoval jsem sportovní gymnázium, ale strašně bych chtěl vystudovat vysokou školu. Teď jsem ve třeťáku, takže teď mi to jenom připomnělo to, že to musím sakra dodělat. Odkud jsou tvoji rodiče? Z Kladna. Zajímavý. Byl jsi i učitel, takže co jsi učil? Učil jsem angličtinu, rodinnou výchovu a čas přírody v páté třídě. Rodinnou výchovu, což znamená, že jsi učil i početí dítěte a sexuální výchovu? Dá se to tak říct, ale asi ti to nevysvětlím. Proč ne? Protože si myslím, že máš víc zkušeností než já. Zamilovala se do tebe nějaká žákyně? Já jsem tenhle dotazník neudělal, ale jakoby nepoznám se, nedokážu říct, jak se pozná láska přes pohledy. Co jsi chtěl dělat jako malej? Já chtěl být strašně basketbalista. Vzhledem k tomu, jakou mám výšku, nebo pak jsem došel k tomu, jakou mám výšku, tak to nějak nešlo. A kolik měříš? Kde? Můžeme to vzít celkově i s vlasama. Tak celkově i s vlasama je to... 180. 1,71 cm. Dobrý, tak jo. A co je tvůj koníček? Můj koníček? Já bych řekl, že skládání hudby. Asi. Moderování je taky velká vášeň. Řekl bych, že když se to tak zkouví, tak celkově takovej kontrolovaný exhibicionismus. Možná říct. Já mám pocit, že tebe strašně baví jakoby ukazovat svoje názory a říkat lidem názory, které ještě nikde jinde neslyšeli. Jo, takový jakoby docela takový minoritní názory, který se snažíš, jakoby, aby byly mainstreamový. A taky se zároveň jakoby strefuješ do lidí, kteří mají nějaký mainstreamový názory. Nepřijde ti to tak? Mně spíš přijde, že když jakoby něco tvoříš, tak by to nemělo být bezduchý a nemělo by to být jenom tvorba, která v podstatě se trefí do nějakého mainstreamového koutku a pak se to jakoby od ní odebere. No, já si myslím, že když člověk něco tvoří, tak to musí tvořit od srdce a s tím musí přicházet ty názory. To znamená, když člověk udělá love song, tak musí asi mít nějakým způsobem vyhraněný pohled na ženský, pohled na dámy a musí s tím mít i takový ten kompletní balíček těch názorů, který prostě k tomu jakoby patří. Tak jsem schválně zvědavá, jak nám ještě okomentuješ tady ten příspěvek. Přál bych si, aby letošní Vánoce byl každý šťastný. Přál bych si celosvětový hlad. Přál bych si vymítit africký mír. Přál bych si, aby byl oficiálně zaveden svátek masturbace a tak mi vyznavači nemuseli slavit každý den. Přál bych si, aby vánoční kapr mohl sepsat závěť. Přál bych si, aby Václav Klaus byl můj pen friend. Přál bych si, aby 15-leté slečny přestaly vypadat jako 30-leté. Přál bych si, aby 30-leté slečny přestaly mluvit jako 15-leté, když vypadají jako 50-leté a zejména voní jako 70-leté. Přál bych si, aby si Ježíšek začal léčit svůj schizofrenii a přestal si říkat Santa. Také bych si přál, aby přestal mluvit se svými psy, které ostentativně nazývá sovy. Ještě bych si přál, aby Ježíšek přestal nosit červený obleček a vrátil se ke svému klasickému, koženému, latexovému oblečku, na který jsme z dětství tak zvyklí. Přál bych si, aby ženy nesoudily své muže proto, jakým jezdí autem a proto se mě nesmály, když jezdím na kole. Taky bych si přál, aby se ordinace v Růžové zahradě přejmenovala na Nekonečný příběh a divák tak věděl, že co naladí, bude skutečně science fiction. Přál bych si, aby Kazma přestal zpívat. Přál bych si, aby Ben Christoval zpívat začal. Vysloveně bych si přál, aby Bulvár přestal kopat do Ivety Bartošové jenom proto, že se jí teď nedaří. A začal skutečně řešit ty důležité otázky, jako například, je Karel Gott ufon? Nebo je prezident Obama jenom běloch, který má ten nejlepší make-up na světě? Přál bych si, aby se na Facebook už nedávaly polonahé fotky před zrcadlem. Přál bych si, abych nad polonahými fotkami na Facebooku nemusel trávit tolik času. Přál bych si udělat song Ty a já, skutečně podle toho, koho mám rád, a tak bych ho přejmenoval na Já a já. A nakonec bych si přál, aby se nesoudilo podle velikosti mých bod. Jak dlouho jsi to vymýšlel? Ty šťastný Vánoce. Celkově všechny přání. 20 minut. Jak dlouho jsi to točil? Tak asi 5 minut. To mě napadlo ve sprše, tak jsem si řekl, tak to udělám. A to ti napadlo ve sprše, že jsi si vzpomněl na svátek masturbace, nebo na velikost, nebo na co? Tak já nevím, jakoby, na co myslíš třeba ty ve sprše, ale většinou jakoby, ve sprše jsou ty nejoriginálnější nápady. Vážně? A člověk nějak tak, jakoby, když padají ty kapky na tebe, tak prochází spoustu myšlenkama, tak mě napadlo, tak proč ne třeba Vánoce? Je tam něco, co jsi vynechal, co by si tam ještě rád jako přidal, nějaký přání? Já bych si přál, aby jsme všichni byli úplně šťastní, protože když jsou úplně všichni šťastní, tak pak nemají důvod nikoho hejtovat.
Ve Face to Face nás právě teď čeká velký dotazník. Vy, co máte Rejga na Facebooku, tak víte, že tam často píše různý vzkazy, svoje názory, otázky, ale sami nekomentuje, takže my ho teď necháme, aby to okomentoval. Upravili jsme si to tak, aby věděl moc dobře. Takže Rejgo, vadí ti uklízet doma po holkách? Ne. Kdy budeš moderovat s Leošem Marešem? Já doufám, že brzy. Já strašně doufám, že brzy. Jaký je to pocit jít do trafiky a koupit si bravíčko a číst si o sobě? Nádherný a pro mýho tátu to byl taky velice nádherný pocit. Pro co hlasuješ? Pro sex na jednu noc a nebo sex na jeden měsíc? Sex na jeden rok. Považuješ ty sám za modní a důležité mít funkční budoucí rodinu? Určitě, určitě. Jaká je podle tebe dokonalá žena? Má ty nejvyšší morální standardy. Co to znamená pařit divně a mít v neděli ráno čas? To znamená natáčet klip a tajně se zeptat lidí, jestli by chtěli být ochotní se ho zúčastnit. Kdybys měl měsíc na to zlepšit svůj život k lepšímu, tak co bys udělal? Asi bych se snažil být lepším člověkem a zjistil bych svoje chyby. Asi bych to dělal víc intenzivně, než to dělám třeba teď. Pro co dýcháš? Já dýchám z kyslíku, ale pro co dýchám? Pro svoji vášeň a tou je tvořit kreativně a doufat, že jednou naleznu na tom konci té velké duhy svou princeznu. Dnes jsem měl sen, že se Slavík konal ve sportovní hale. Tedy, kdy vyhraješ Slavíka? To není na mě. A jestli myslíš o tom zpěvném ptákovi, tak o tom se mi zdá pořád. A pořád ne ho chytit. Nechci, aby to věznilo, že chytám ptáky po lesech. Koukáte se na Face to Face, dneska je tady Rejgo a vy jste teďkon viděli jeho další videoklip. A proč si vyměnil zpěvačky? Proč nemáš nějakou stálou, se kterou by si tvořil nějakou dvojici? Protože to ani jakoby k těm klipům nejde, že jo? Každá z nich vystihuje nějakou životní etapu a reprezentuje ji. Pokud to teď nebylo moc složitý. Zatím ještě v pohodě, zatím se chytám. Když se chytám já, tak se určitě chytají všichni ostatní. Ale ta první písnička Ty a já je spíš o dlouhodobějším vztahu. A zpívá jí Kristýna jako, dalo by se říct, žena, která má za sebou nějaké životní zkušenosti a je tam ta hlubší bolest. Ta druhá písnička, Nejsem to já, tu zpívá Viktorie Krásná a ta jí zpívá spíš z pohledu takový tý naivní holky, která v tu lásku pořád ještě věří a je jí hrozně strcená. My od tebe známe teda zatím, dá se říct, 3 songy. Jasně. Ale jak ty to děláš na vystoupeních, když máš vystoupení? Co vlastně tam jakoby dáváš za songy? Ty jenom tady ty 3 nebo jich dáváš víc? A to já dávám víc, já mám jako spoustu nevydaných songů, vzhledem tomu, že z nějak tý hudby věnuju už víc, tak jsou nějaký songy, které mám z minula, pak mám samozřejmě nějaký ty funny songy, jako jedu Facebook, masturbační song a podobně. A ty jedu tak, abych jakoby to obecenstvo pobavil. Samozřejmě, aby to nevyznělo jenom negativně, že tam jedu Nejsem to já, Down, a Ty a já a podobně, tak člověk to musí opestřit i nějakýma jakoby příjemnějšíma songama k zasmání. Máme tady posledních pár minut, který spolu strávíme, tak já bych to ještě chtěla probrat trošku do hloubky. Tak na to probrat do hloubky. Jseš moderátor nebo jseš zpěvák? Jak se cítíš? Když se jakoby narodíš tím, že potřebuješ něco říkat, potřebuješ ze sebe něco ventilovat, pak už si jenom vybíráš ty formy, zda je to teda to moderování a do toho moderování dáváš i ty svoje názory, nebo zda je to ta hudba a do té hudby, do těch melodií prostě cpeš ty svoje názory. Takže to je spíš tak, jako že jsem se narodil s tím, že mám potřebu říkat svoji vizi světa a tak to prostě cpeš ven. Máš to teď jako těžký hodně třeba, že nemáš přítelkyni, nebo máš přítelkyni, nebo se o tebe holky perou, nebo furt ještě musíš o ně bojovat ty sám? Já asi pořád sázím na tu starší školu tím, že je potřeba si najít dívku, který si chlapu bude vážit. A to člověk nepozná přes týden, měsíc, možná někdy ani 2 měsíce. Je něco, co si ještě nikdy nikomu neřekl tady z těch věcí, jak, co ještě si třeba necháváš, jako co chceš nikdy říct, anebo něco, co naopak vůbec nikdy neřekneš? Tak já si myslím, že, nebo jako v podstatě asi nikdy jsem ještě neřekl jakoby ten záměr té mý hudby. A to je dělat ze slabých věcí nebo z okamžiků, který prostě pro život nejsou úplně ty, se kterými by se člověk chtěl chlubit, tak dělat ty silný. Nestydět se za ty emoce, které máme ty slabší, ale udělat z nich ty silný momenty, ať je to, že jedeš na Facebooku nebo máš masturbační potřeby, nebo prostě jsi zlomená, je to ty a já, nebo prostě teďkon procházíš těžkým období a nejseš to ty a tak podobně. Takže ta moje muzika chci, aby ukazovala
protipol určitý většinový, jsem hrozně hustej, určitý většinový pol. Jo, chápu. Já jsem někde slyšela, že ty seš člověk, který je tak jakoby napůl nástupce Rytmuse a napůl nástupce Leoše Mareše. Že seš jakoby přesně někde na půl cesty, prostě co se týká, já nevím, nějaký sledovanosti videí a zároveň toho, co umíš a tak dále. Je to pravda, cítíš se tak, anebo se přikláníš na jednu z těch stran? Tahle pozice mi velice lichotí. Že mi velice lichotí a jakoby teď skromně to asi musím přijmout a říct, děkuji za kompliment. No počkej, mě teď jde o to, jakoby nemůžeš podle mě jet na obou frontách, to podle mě jako není možný, musíš se podle mě věnovat jenom jednomu. Já bych řekl, věř, běž, dokážeš. Jo. A to jsi vzal kde? Tohle to je takový jako tvoje nějaký heslo, kterým se řídíš. Já jsem se ho vymyslel, protože jsem nějakým způsobem chtěl těm lidem dát vědět, že když budou ty největší outsideri a v životě přicházejí momenty, kdy člověk není vždy na vrcholu. Ale i z toho největšího outsidera se dá vyždímat něco, co je na ten povrch krásný, jak obsahově, tak prostě i dejme tomu na vzhled. Mm-hmm. Tím se nechci nějak pochválit, nebo takhle, určitě ne. Ale chci říct, že prostě myslím, že někde tam mezi těma klukama, holkama, když to někdo poslouchá, tak věřím, že tam je nějaký budoucí Rego, který prostě řekne, jo, ty to jde. Ty prostě věř, běž, dokážeš. To není zas tak těžký. Děkuju, doufám, že tě osud nezlomí, ale možná, že by to taky bylo dobrý, aby si zase měl o čem psát, že jo, co budou další věci prostě. Tak já jsem tak nějak jako byl zlomený dost dlouho, doufám, že teďkon už budu jenom nalomený. Uh-huh. Díky moc, držíme ti palce a doufám, že tě brzy uvidíme někde, jak si přebíráš nějaký ceny nebo moderuješ něco velkého. Já ti moc děkuju za rozhovor. Měj se hezky. Ahoj. Čau. Tak to byl Rego v dnešním Face to Face. Doufám, že jste se dozvěděli, co jste potřebovali a já se na vás zase budu těšit příště. Ahoj.